Vážení diváci, dámy a pánové, vítám vás u dalšího pokračování pořadu událostí s komentářem. Nejprve se trochu porozhlédneme po našem okolí. Jourová, jinak synonymum pro hloupost, eurokomisařka dosazená Babišem, plula v teplém proudu. Na teplé lodi, kterou nejspíš vyslala teplá Evropská komise. Vážení, k čemu je Evropská komise, která vystrojí jakousi loď do jakéhosi průvodu, který oslavuje jakousi úchylku? Evropská komise by se snad měla zabývat evropskými záležitostmi a ne nějakými parádami čemu tedy Jourová vlastně v tom Bruselu je a proč my, daňoví poplatníci, posíláme pravidelně nehorázné částky, které bude pobírat ještě mnoho a mnoho let po odchodu z funkce. Posíláme jí peníze proto, aby se účastnila nějakých maškarát. A zůstaňme ve velké politice, ve velkém světě. Čínu například rozlobili vadné čínské vlajky na Olympiádě v Riu. Poté se však ukázalo, že veškeré čínské oficiální protesty byly liché, protože na těch vlajkách bylo jasně uvedeno Made in China. Tak mi řekněte, že vyrábějí takové šunty, že už i sami se tomu diví. Turci svým postojem k Erdoganovu fašistickému převratu prokázali, komu patří jejich věrnost. Turci v Německu i v Rakousku masově oslavovali Erdogana. A já se ptám, jaké politické ideály mají lidé, kteří oslavují hlavu státu, která využije z inscenovaného puče jako příležitosti k vraždění, masovému zatýkání a věznění, zabavování soukromého majetku a omezování osobní svobody, což otřásá samotnými základy, na níž je budována naše lidská společnost. Co mají tito lidé v hlavách? My, ale musíme jít vlastní cestou a my se nesmíme nechat zmanipulovat Němci a Rakušany a jejich šíleným současným vedením. Přivandrovalci s islámistickými i všemi jinými kořeny, kteří zde žijí, se musí držet našeho práva a našich zvyklostí, jejich lojalita musí patřit naší zemi, jinak ať si jdou tam, kam je srdce táhne. a domů k domácím událostem. Hejtman Hašek, sociální demokrat, předvedl, jak se dělá politika vyloženě za státní peníze. Hejtman Hašek, sociální demokrat, vyhodil statisíce z rozpočtu Krajského úřadu Jihomoravského kraje za publikování článků oslavujících jeho osobu a budování jeho kultu osobnosti. Místo toho, aby třeba kraj zasáhl proti budování mešit v Brně, odmítl rudozelené nesmysly hníjící chaluch. Místo toho, aby kraj již konečně pohnul s dobudováním dálnice na Vídeň a vůbec se podílel na fungování a chodu kraje, kraj jen prokazuje, k čemu jsou krajské zastupitelstvo a k čemu je krajský úřad jenom proto, aby se vytvářela nová korita pro politiky. S touto praxí je třeba i hned definitivně skončit. Je třeba důkladně provětrat ten zatuchlý vzduch a důkladně zčeřit stojaté vody. Budeme mít k tomu velmi brzy dobrou příležitost. A na Jižní Moravě ještě zůstaneme. Úchylný náměstek Holán musí jezdit až na Ukrajinu, aby si nechal za peníze daňových poplatníků, tedy za vaše peníze, zmalovat zadek. Nemusí jezdit tak daleko. Tady mu zmaluje klidně i hubu zadarmo skoro každý na Jižní Moravě. Nezapomínejte ale, že tady je ještě daleko větší problém. Totiž náměstek Holán je úzce zpět i s kuřimskou kauzou, na kterou se téměř zapomnělo. Takže pro oživení paměti kuřimská kauza, bestiální týrání nebohého, bezbraného dítěte. A všichni víme, z jakého okolí, z jaké názorové skupiny a vůbec z jaké skupiny lidí ten úchylný holan pochází. Jen co utichly občané a jejich protesty, již se opět islamisté roztahují a pokračují v budování mešity. Já říkám zcela jasně, pryč s nimi. Žádná mešita, žádná burka, žádná šaria. Zastavme to šílenství, než bude pozdě a pojďme znovu společně Protestovat proti budování mešity v Brně. A jsme stále na domácí půdě. Tentokrát zajímavé téma odměny pro vysoké státní úředníky. A když se bavíme o penězích, o podivných odměnách, pro podivné úředníky, tak samozřejmě opět se objeví jméno Pabíš. Jak by také ne? Když by babiš měl dát halíř ze svého, tak si raději nechá vrtat koleno. Ale ze státního, to se to panečku rozdává plnými hrstmi. Příkladem jsou statisícové odměny pro vysoké úředníky na ministerstvu financí. Především pro jeho náměstky. Jak říkám, ze státního krev neteče. A Babiš na rozhazování státních peněz je opravdu expert. No a jenom jednou větou. Babiš s velkou slávou zaváděl registr smluv, aby byl přehled, aby se všechno vědělo a tak dále. Registr smluv se plní, to je pravda, ale ministerstvo financí do něho nedodalo vůbec nic. A opět nezdá se vám, že je něco schnilého ve státě českém, že se tady připravuje vyložená diktatura pod vedením jednoho osvíceného diktátora? A to je vážné varování, protože pan Babiš si již připravuje svoje vlastní lidové milice. Protože všem je přeci jasné, že pod ministerstvo financí patří celní zpráva. Všem je jasné, že celní zpráva to je vlastně ozbrojený sbor, který má početnou vlastní armádu. A kdo teď bude velet té armádě, Babišově armádě, Babišově lidovým milicím? No jeho fámulus šlachta, který poté, co vypadl z ministerstva vnitra, tak samozřejmě okamžitě přišel k Babišovi a teď bude zpravovat u jeho, jeho lidové milice. Vážení, to je varování, jak může mít jedna politická strana v tomto případě hnutí ano svoji ozbrojenou složku, když je to zákonem zakázáno. A to celní zpráva rozhodně je. Slušní poslanci opouštějí hnutí ano. Příkladem je poslankyně Zelenková, dříve hnutí ano, které se nelíbily diktátorské praktiky Babiše, příval bezcharakterních kariéristů větřících korita, mezi kterými si Babiš samozřejmě vyloženě libuje, i třeba to, jak Babiš postupoval při získávání dotací pro areál Čapí hnízdo, Což je delší dobu již vyšetřováno jak policií, tak evropskými orgány. Babiš provedl řadu právních a účetních operací, aby se zmocnil peněz určených pro malé a střední firmy. Poslankyně napsala, Babiš tak připravil o peníze podnikatele, kteří je opravdu potřebovali. Podkud chtěl pan Babiš zajistit své potomky, měl jistě už tehdy dostatek vlastních finančních zdrojů. Co jiného dodat, je to pravda. Blíží se volby a samozřejmě vystupují do popředí média, která vytvářejí názory spoluobčanů. A mezi těmito médií se samozřejmě skví, jak jinak, česká televize. Česká televize, která je povinně financována všemi občany České republiky bez rozdílu jejich politického přesvědčení nebo volebních preferencí. Z tohoto důvodu je přeci zcela jasné, že by měla objektivně informovat. Avšak již první informace o volbách do zastupitelstev v krajů a hlavně o volbách do třetiny Senátu parlamentu České republiky prokázali přesně pravý opak. Jak je vidět na záznamech, informace České televize byla podána jen o třech volebních obvodech a jen o třech kandidátech. Tito kandidáti přitom zastupují politické strany, o kterých se dá předpokládat, že měli dostatek peněz na to, aby si redaktory české televize uplatili. Jedná se především o kandidáty hnutí ANO, kterou vede Babiš. A to Vlastimila Harapese, pardon, Harapese, tanečníka a Jiřího Váňu, žokeje a také hudebníka Felixe Slováčka ze strany soukromníku České republiky, kterou si pro změnu zřídil další miliardář, a to Ivan Valenta z výše uvedeného výčtu je zřejmé, že se jedná o skrytou propagaci těch kandidátů do Senátu, která mohla být skrytě financována majiteli uvedených politických stran. Kromě toho je nepochybné, že takové vysílání nesplňuje požadavky, které jsou na veřejnoprávní média kladeny zákonem a především morálními normami, které mimo jiné vyplývají ze závazků či všem občanům České republiky, kteří vysílání veřejnoprávního média financují. Dámy a pánové, vážení diváci, děkuji vám za pozornost a jako tradičně těším se na setkání s vámi u dalšího pořadu události s komentářem. We'll be right back.